Takže jak odplachtované vozidlo zaplachtujem. Pokusím se o to jednou rukou. V horní části je potřeba se trefit lajzu. V horní části pak nasadit na čtyřstranný hrano, nebo co to je, řídil. Ještě neutahujeme, protože nemáme zajištěný předek. Horní část přední strany taky zajistíme, podobně jako zadní. Jednou rukou je to dost problematické, ale to. Tady je podobný hrano jako v zadní části. Tak zajistíme. A natáhneme to pořádně. A to bylo rovné a nenadýmalo se nám to při jízdě. Jednou rukou je to dost problém, ale jde to. Tak jednotlivé kurty zajistíme nejdřív vždycky dole. A pak napáhnem. A tak to všecky. Uvolníme. Zajistíme. Napáhneme. Tak dále.